Hello, my vítejte u dalšího videa. Dnes je to něco, co jsem chtěl udělat už nějakou dobu. Nemyslím teda přímo toto video, ale celkově tento typ videí. Videa, která budu mít připravena, videa, který budu mít scénář, který stejně asi za chvilku zase používat nebudu, ale mám ho připravený a právě s tímto videí vstupujeme do nové éry zvané rok 2016. Tím nechci říct, že bych nevydával i má standardní videa, která samozřejmě vydávat budu, ale čas od času si uděláme i takovouto velice speciální videochvilku. Takže, jak už jste nejspíše z nadpisu dnešního videa zjistili, pokud tedy umíte číst nadpisy videa, což vás hodně chválí, protože i někteří neumí dělat ani to, tak se dnes budeme bavit o mých nejoblíbenějších animovaných scénách. Jedno si ujasníme, většina z nás, i když jsme dospělí, se stejně stále dívá na animované filmy a to je dobře. Protože zcela plně dospět je ta nejhorší věc, co můžete v životě udělat. Protože si pak nemůžete užívat tu pořádnou nebestarostnou zábavu, kterou si užívat můžete, pokud dospějete pouze z části. A tady mám i jeden příklad za všechny. Jak možná víte, na začátku měsíce jsem byl v Londýně. Jaké suvenýry si berou lidé z Londýna? Samozřejmě různé telefonní budky a autobusy a různé jiné hovadiny. To bych ale nebyl já, abych neměl něco naprosto speciálního. A něco samozřejmě zcela dospělého. Většina diváků, nejenom tedy samotných animovaných filmů, ale jakýchkoliv filmů, se zajímá samozřejmě o samotný příběh, to je jako na prvním místě a potom nějaké ty další věci, možná se zajímají nějaké postavy nebo něco. Ale já se kromě těch věcí, o kterých jsem teď mluvil, zaměřuji i na uměleckou stránku, ne teda, že bych u toho seděl se sklenicí vína a pozoroval jako největší kritik s notýskem v ruce, kde se objevuje nějaká malinkatá drobná chyba, kde tenhle herec trošku špatně řekl slovo nebo něco podobného, ale dokážu odsadit scény, které jsou vyloženě dobře udělané. A já jsem tedy vzal 5 mých nejoblíbenějších scén, které vám nyní předvedu. První 2 díly Toy Story patřily k mému dětství, viděl jsem je asi tak, nevím, 7krát každý, možná i víckrát. A právě ten druhý, i když ho považuji za nejslabší díl celé trilogie, obsahuje scénu, u které za prvé některým nezůstaly oči suché, a za druhé je tak velice speciální, a to z jednoho důvodu. Když jsem byl malý, jsem si vždycky říkal, že se tohle nikdy nemůže stát, že bych nějak zapomenul na své hračky. Ovšem teďkon, když se podíváme zpětně, tak se přesně to samé stalo. A to je právě na tom to úžasné, protože každý vidí něco jiného, když se na ní dívají děti, tak si myslím, že se to může stát, že opravdu majitelka, že si je velice zlá. A když se na ní dívají dospělí, tak v ní vidí sami sebe. Velice podstatná je tam taky píseň, která to celé tak nějak dává dohromady, dává tomu ještě vyšší smysl a bez ní myslím, že by pravděpodobně neskončila na tomto seznamu, ale když tam ta píseň je, tak samozřejmě tam je i celá tahle scéna. Asi nemá smysl říkat, že samozřejmě animace je absolutně perfektní, protože přeci jenom je to Pixar, že? Takže, teď si uděláme takový malý test. Pustím vám celou sekundu z další scény v pořadí. A vaším úkolem je samozřejmě si zkusit tipnout, odkud tato scéna pochází. Takže, pokud jste přesně teď poznali, odkud tato scéna pochází, tak vás jsem opravdu rád, a pokud ne, tak dost přicházíte. Protože samozřejmě scéna číslo 4 pochází z Lvího krále. Určitě je to začátek prvního Lvího krále, ty ostatní, o těch se ani nechci bavit, ale toho prvního, toho suverénně nejlepšího. A právě to, že ji určitě někdo z vás poznal z pouhé jedné jediné sekundy, je taky důvod, proč se tady objevuje. Protože to znamená, že si ji pamatujete a scéna, kterou si pamatujete, má v sobě něco víc než scény, které si nepamatujete. Takže si říkáte, jo, to tam možná někde bylo. Důležité je tady jedno slovo. A to slovo je Disney. Tohle slovo znamená tedy, teď už to neznamená, absolutně nádhernou, vynikající, ručně kreslenou animaci a byl bych velice rád, kdyby se někdy takový film znovu objevil, jenomže toho se asi nikdy už nedočkáme. Tahle scéna to jasně ukazuje, protože má úžasné barvy, úžasné kresby, samozřejmě poté tam přijde Elton John, ne, teda on tam nepřijde sám, ale je tam nějaká special, která ani nevím, jak se jmenuje. Ale ta z toho udělá takovou epickou záležitost, jednu z nejepičtějších záležitostí historie. A vy se na ně můžete dívat znovu a znovu a znovu, aniž by vás to omrzelo. Takhle se má začínat správný film, některé filmy prostě jenom přijdou, jo, tady máte titulek, doufám, že si to užíváte, jo, moc pěkný. Ale Lví král přijde a exploduje hned od začátku až do konce. Ano, tahle scéna je tady pouze proto, že vypadá hezky, není na ní nic speciálního, nějaké velké životní dilema nebo podobné věci, ale prostě vypadá hezky, takže tady je. A není to jediná tohoto typu, která tady bude. A i tahle scéna je jeden z důvodů, proč je Lví král stále mým nejoblíbenějším filmem od Disneyho. A myslím, že to asi už nikdy nejste zvědí, možná ano, ale zatím se k tomu žádný ani nepřiblížil.
A od mé nejoblíbenější Disneyovky se dostáváme k mému absolutně nejoblíbenějšímu animovanému filmu všech dob. Možná si říkáte, jak je možné, že scéna z mého nejoblíbenějšího animovaného filmu je až na 3. pozici. Ale je to hlavně proto, že jsem se musel rozhodovat jako u jediného filmu, kterou scénu z tohoto filmu použiju. Říkal jsem si sám použít tuhle, nebo tamhle, nebo tam. Všechny 3 jsem samozřejmě použít, protože potom je více než polovina scén patřila do jednoho filmu a to by nebylo asi moc zábavné. Takže Jak vycvičit draka má absolutně vynikající a úžasné létací scény. Ale použil jsem právě Zakázané přátelství, tak tomu říkám, protože tak se jmenuje ta skladba na soundtracku. A rozhodl jsem se proto z několika věcí. Za prvé, a to je velice podstatné, samotná animace. Jak jsem říkal, Disney měl úžasnou ručně kreslenou animaci, ale teď už samozřejmě ji nemá, protože je to asi moc zastaralé, nebo co já vím. Ale to taky znamená, že už není takovým tím jednotným monopolem animací, protože teď je tady DreamWorks, možná ještě lepší, ale minimálně určitě animací na stejné úrovni, jako má Disney. A jak už jsem říkal, letací scény jsou tady úžasné, ale protože ta scéna je pomalejší, má spoustu detailů, jsou tam spoustu detailních záběrů a podobně, tak to animátory nutí k tomu se na tyto detaily zaměřovat a přesně proto tuhle scénu pozvedává ještě na vyšší úroveň. Za druhé je to samozřejmě hudba. Ti, kteří mě už delší dobu sledují, tak možná ví, že soundtrack Jak vycvičit draka je můj nejoblíbenější soundtrack absolutně všech dob. A i když Forbidden Friendship není mojí nejoblíbenější skladbou, kterou bych poslouchal pořád dokola, tak když ji dostanete do tady té scény, tak je to úplně o něčem jiném a klidně bych ji mohl poslouchat pořád a pořád dokola, ale bez toho obrazu už to není až tak úžasná super věc, jako je třeba Romantic Flight nebo Test Drive. A teď se dostáváme ke scéně, která inspirovala toto video. Kdybych tento film 27. prosince 2015 v televizi neviděl, tak by pravděpodobně nevzniklo ani toto video. Už si představuji, jak ve druhé záložce vašeho prohlížeče hledáte velice urputně televizní program na 27. prosince, abyste si zjistili, ze kterého filmu to scéna pochází dříve, než to vůbec řeknu. A pokud byste potřebovali ještě více, že klidně si pauzněte to video. Já počkám, já mám času dost. Vy možná taky, ale já mám času opravdu hodně. Jo, už jste zpátky, výborně, že můžeme pokračovat. Ti bystřejší z vás určitě objevili, že se budeme teď bavit o 3. dílu série Madagaskar. Musím se přiznat, že když jsem se do toho filmu pouštěl, tak jsem neměl prakticky žádná očekávání. Myslel jsem, že to bude opravdu nic moc, hlavně protože jsem cítil, že to bude zase jeden z těch případů, kdy se snaží jenom vyflákat co nejvíce peněz z filmové značky. Ale byl jsem opravdu extrémně mile překvapený, protože se tento film stal nejoblíbenějším dílem z celé série. A někteří už možná i vědí, která se na to asi bude. A ne, tahle to není. Je to právě scéna cirkusového představení. Tohle je ta nejkreativnější, nejoriginálnější a vizuálně nejlepší scéna, kterou jsem v životě viděl. Autoři jste řekli, k čemu nám je dodržování fyzikálních zákonů, koho to zajímá, jestli to jde udělat ve skutečnosti nebo ne. A naplno využili možnosti média zvaného animace. Stačilo jim párkrát, možná 100krát až 1000krát, kliknout myší, použít pár klávesových zkratek a naplno stát dokonalosti na světě. A i když nejsem fanoušek Katy Perry, hlavně protože neumí zpívat, její píseň Firework do téhle scény patří tak naprosto dokonale, že si prakticky myslíte, že to proto scéna byla vytvořena. Drahá Katy, myslím, že by se měla zamyslet a svůj oficiální klip k písni Firework bys měla vyměnit právě za tuto scénu. Takže prošli jsme 4 nejlepší kousky animace, které jsem kdy viděl. Ale jeden vyšnívá nad úplně všemi a nikdy nezměnil své pořadí od doby, co jsem o tomto žebříčku přemýšlel. Ostatní se tak nějak posouvali nahoru dolů, ale tahle se dostala stále na prvním místě. Tato sekvence je tak úžasná, že kdyby ji vystřelili z celého filmu, dali za ní titulky, tak by klidně s přehledem mohla vyhrát Oscara za nejlepší krátký animovaný film. A to je něco, co se o žádné z těch předchozích říct nedá. Opět vypráví příběh zcela beze slov, ale tentokrát to není jen takový malinkatý úryvek z příběhu, teď je to celý příběh. Je to příběh, ze kterého by klidně mohl být natočený úplně standardní celovečerní film. Přeskakuje mezi emocemi neuvěřitelným tempem, jednu chvíli je to celé šťastné, pak je to zase extrémně tragické. Obsahuje jeden z těch nejlepších záběrů, které jsem kdy ve filmu, teď pouze ve filmu viděl. Tady se atmosféra změní z té veselé v naprosto tragickou ve zlomku sekundy. A nemusí se říkat nic, nemusí se vůbec nic vysvětlit, ale přesně víte, o co tam jde a to je to prostě něco tak
silného. A opět velmi důležitě složku je tady hudba jako u spousty jiných scén. A i když se snažíme jít další slova, která bych mohl o této scéně říct, tak stejně nemají smysl, protože tohle je jedna z těch věcí, které se musí vidět a nestačí o nich pouze mluvit. A to by bylo všechno z tohoto videa. Pokud se vám líbilo, tak tam naházejte lajky, jako by šlo o přežití lidské rasy. A zároveň napište do komentářů váš názor na diskutované téma, což bude jedna z takových věcí, která bude společná pro všechna videa tohoto typu. A já bych se s vámi prozatím rozhodl hejpanit a uvidíme se k mého dalšího videa.